Ahoj arachňáci, tady Péťa. Už jsme si pouštěli video o tom, že doma máme agamky. Že u nás najdete i jiné zvířata, ale já jsem vám tehdy slíbila, že si řekneme něco i k jejich terárium, pokud se rozhodnete takovou tu krásnou agamku si domů pořídit. Terárko teďkon přeskočíme a řekneme si něco o světle, které ty agamky potřebují. Samozřejmě pak se k tomu vrátíme, jakmile budeme mít to terárko kompletně připravený. Ukážeme si potom, jak správně to osvětlení zabudovat, kde by mělo být a co všechno by v tom teráriu mělo pro tu agamku být připraveno, abyste si ji mohli pořídit a přinést domů. My si ukážeme dneska různé typy osvětlení. To osvětlení je několik variant, které vy můžete tomu svému miláčkovi nebo mazlíčkovi dopřát. Každá ta varianta je finančně trošku jinde, protože je levnější možnost, pak je taková ta střední cesta, pak je ta dražší možnost. Samozřejmě ani jedna z nich není špatně, to netvrdím, ale pokud chcete vašemu mazlíkovi dopřát to nejlepší, tak byste na něm určitě neměli šetřit. No a nakonec i ta dražší varianta ve finále vyjde levnější než ta levnější. My si teď ukážeme tu levnější variantu, samozřejmě ani ta není špatně. Jo. Daleko horší by bylo, kdybyste agamě dali jenom obyčejnou výhřevnou žárovku a tím to haslo. Jak můžete vidět, já tady mám připravené lampy, výhřevy, UVBčka od firmy ReptiEye. Samozřejmě je to firma, kterou používáme my. Jsme s ní spokojeni, na trhu ale existuje daleko víc značek, ať už je to ReptiPlanet, ať už je to Exotera. Máme značku Sunlux, těch značek je opravdu mnoho a záleží pouze na vás, pro co se vy rozhodnete. Tak a my si teď vysvětlíme, co je opravdu potřeba pro to, abyste si agamku mohli přinést domů. Je důležité, aby agama měla UVB záření. To je takováhle ta spirála. Vidíte, že je takhle kroucená, to je UVB záření. Pak tady máte halogenovou žárovku, je to vlastně místo výhřevu, čímž agamce zajistíte teplo. No a pak tady máte výhřev neodymium, což je naplněný plynem a to spektrum, který vyzařuje, je pro tu agamku velice potřebné, pomáhá jí to, protože to nahrazuje to sluneční světlo. Vidíte rozdíly v těch velikostech, samozřejmě ta kratší je 13W, ta delší je 26W. Je to o tom, že vlastně záleží, jak máte velký terárko. Pokud budete mít terárko o výšce 50 cm, tak samozřejmě pořídíte žárovku, nebo to UVBčko, který má 620 W. Pokud to terárko budete mít nižší, což už pro agamky teda nedoporučujeme, ale na ten začátek, třeba když zrovna momentálně nemáte nic jiného, tak tam se hodí spíš ta 13W. UVB záření je pro agamu velice důležité, a to z několika důvodů. Jde o to, že pokud nebude mít UV záření, nebude moc vstřebávat vápník a může docházet k různým zdravotním problémům. Jedno z takových dost častých problémů, které se stává, jsou křivice. A to si myslím, že není úplně to nejhorší. Stejně tak, jak agama potřebuje světlo, teplo, tak potřebuje UVB zdroj. Je důležité, abyste svojí agamce zařídili teplo v teráriu. To zařídíte pomocí právě těch výhřevných žárovek nebo halogenových světel. A pod tím výhřevem by měla mít do těch 40 stupňů Celsia. Na druhé straně terárka, kde ty světla nejsou, by mělo být nějakých 27-28 stupňů. To UVB záření je pro agamku, což je ta spirála, velice důležité, protože díky němu dokáže vstřebávat vápník, dokáže s tím vápníkem pracovat a nevznikají křivice. O vitamínech si povíme příště, ale dnes se věnujeme světlu. My si teď ukážeme na příkladu, když budete mít doma terárko o velikosti 100 x 50 x 50, jaké světla byste si dovnitř měli dát. Určitě já za CP osobně bych volila 26 W UVB a volila bych třeba tu halogenovou výhřevnou žárovku o síle 50 W.
Jen tak okrajově chci strašně moc poděkovat za to, že nás sdílíte, sledujete, lajkujete a doufám, že se vám naše videa líbí a zachováte nám přízeň a budete nás sledovat dál. Tohleto byla ta levnější varianta a my se spolu teď podíváme na tu dražší. Pak tu máme takovou zlatou střední cestu, je to lampa, kde vlastně je UVB, UVA kombinované dohromady. Což znamená, že nepotřebujete díky tomu 2 lampy mít zvlášť, ale máte všechno hezky, skoro všechno hezky v jednom. Nebojte se toho, sice to vypadá jako fakt velký kus žárovky, ale můžu říct, osobně ji mám oskoušenou a svoji funkci plní dostatečně. No a do třetice všeho dobrého tu máme tu nejdražší variantu. Dašly by se samozřejmě i dražší, ale tuhle tu osobně máme odzkoušenou a můžu říct, že ji máme u spousty jiných zvířat, nemusí být jenom u agamek. A je to lampa, kde je UVB a UVA dohromady, je to vlastně UV výbojka, kde je zapotřebí mít tento předřadník, protože bez toho ta lampa nebude svítit. Výhodou této lampy je to, že ta životnost té lampy je 2 roky, což je úplně super, protože když si pořídíte do terárka samostatně UVB a UVA, vlastně když budete mít zdroj tepla samostatný a zdroj UV záření, tak musíte to UVBčko měnit každýho půl roku, protože už nevyzařuje to, co vyzařovat má. Kdežto u této lampy je výhoda toho, že sice počáteční investice je větší než u té levnější varianty, ale na druhou stranu vydrží svítit 2 roky, ten předřadník funguje až 5 let a je to skoro stejný, jako kdybyste vzali sluníčko a dali do terárka tomu zvířeti kus slunce. Opravdu, já osobně jsem nadmíru s touto variantou spokojená a rozhodně bych neměnila. No a teď ještě se vrátím zpátky k tomu veškerému osvětlení, o kterém jsme se bavili. Říkali jsme si tu levnější, nejlevnější variantu, pak takovou tu střední a pak tu nejdražší. Tak abyste mi teď všichni nevynadali, chovatelé, co děláte agamky a i začátečníci, že jste si to někde načetli. Samozřejmě, v každém teráriu, pokud není dostatečně osvětlené a přijde vám, že tam je tma, musíte použít širokospektrální zářivku. Je velice důležité, aby jejich terárko bylo kompletně osvětlené a neměli tam tmu. Takže do všech těch variant, co my jsme si tady ukazovali, je zapotřebí, abyste ještě namontovali širokospektrální zářivky. Doufám, že vám toto video aspoň trošičku pomohlo osvětlit, vysvětlit, proč a jaké varianty vůbec využíváme, když si pořídíte agamku. Pokud vás cokoliv zajímá, klidně pište dolů pod video do komentářů vaše dotazy, otázky, já vám na ně milé ráda odpovím. No a já si myslím, že za mě momentálně v tuhletu chvíli je to všechno. Mějte se hezky. Ahoj!